Ahoj přátelé, tady je Albi a vítám vás u 17. dílu ze hry Stranded Deep. Tak jak vidíte, nacházíme se uprostřed tady oceánu, já jsem na cestě k dalšímu ostrovu, kde bych zkusil vytěžit nějakou klej. A nějaký to dřevo bych potřeboval i pobrat zase na plenky a zároveň prolíst lodě. Rozbírat nějaký krabice, možná vidíte na levé straně, ano, udělal jsem další kus raftu, položil jsem podlahu, teda ještě z posledních dvou želez, co jsme doma měli, postavil jsem si tam zase jednu přihrádku na čestky, takže zase toho můžeme pobrat víc, takže bezva. No a my jsme tady u ostrova, a se vidím hned kalkýho kraba mimochodem, ale asi vlastně pamatuju, jestli jsem tady něco prolejzal nebo ne, a sakra, to nebude dobrý přistání, a hned vidím no tak tady na tý scéně. A no dobře, vypnu motor. Bože, mám hodně kotu, ať mi někam neodpluje. Nějaký volný místo. Když ne nějaký český, ale když už tady stojím. Když už tady stojím, tak prostě sem neskočit, jo, tady hnedka vidím čestku. A je tam něco pěknýho. Tak dobře. A co tady? A železo, výborně, to se hodí, všechno jsem spotřeboval. A ještě něco. Dobrý, jo. To mohla dát tady, která to byla ta česká. Tadle. Ježišmarja, kam se to položilo? Do dveří přímo, sakryš. Jo, to byla ona, takže jsem tady odsadil jsem tohle. A dáme to sem, tak. A tu česku si zase... No, ještě jsem se podělal do té skříně dřív. A tohle taky nemůžu nechat, takže tohle ještě na tvém sem, ale já saká hodí, tak... Čapnem. Tak, máme tady asi využití, no, všechno. Jo, myslím, nic není, kde je můj raft, z druhé strany nikde. Můžete se dveře, ať můžu projít. Tak, a nemám žádný klacek, abych si udělal spír, nevím, jestli na tomhle ostrově byl někdy nebo ne, vidím tady dost palem. A myslím, co vidím válet. A dobrý, jdeme na to, na cestu jsem, ale vidím, že tady nic není pozbíraný, ale že jsem tady pravě nikdy nebyl, ne, nikdy. Protože, vidím tady všude se různě válet čutry, wow, tady na ta hvězdice, no dobrý. Dejva, no to jsem přijel na úplně úžasný místo. Třeba jsem si vzít ten klacek. Nesmím zapomínat, že tady bude právě pro mě had. No a čekal spíš, že bude to nějaký klidnější místo tady, no. Dobře. A kde? Já řekl si já nějaký ty čestky. Tak. Wow, už to vítám. Jak nějak vyházíme. Asi sníme, tak. Já můžu si udělat ten spír jeden aspoň. Takže jdeme zlikvidovat kraby, no budou tady hadí rozhodně, bude tady ten pravděpodobně. Možná to bude ten menší ostrov jenom. Co je s tebou? Už se mě bojíš? Mojí pověsti, a paráda, krabobíce. Dobře, no tím líp pro mě. Kam jsem dal ten druhý, já jsem někde viděl, ale už ho vidím. Ale zdá se nebojí, než dostane první ránu. No, tak ne, ty jo, to nějaký rozjetej na mě. Dobrý. Ale neodolal, tak to bude všechno. Já vidím tady skálu, takže to bude ten větší ostrov, ty vado, takže to bude i ten velký divočák, ty koky. Dobře, začneme něco sbírat pomalu, až není nás nějakou zabijou, tady asi i hadí pravděpodobně. Já doufám, že tady případně najdu pipi, až nějaký zase otráví. To divočáka bych chtěl aspoň zlikvidovat, aspoň, už je tady, abyste, tu jo, to mělo, že, abyste to viděli. Co je, bojíš se srabe? Nic dobře, viděl jsem tady ještě nějaký klacek, jo, tady. Kde se ješ, pojď sem, veď mi ten můj oštěp. Přiš ale srab. Zapomínám na ty hady, že tady někde budou, taky teda pravděpodobně. Kde seš? Nevidím ho teď. Jsou teda ty moje čestky. Tady je. Jo, fuj, dobrý. Pohodička, tak, no, když jenom ty hadí. No, ale já už to si asi tady nějak zase oběhnu ten ostrov. No, jsem přišel spíš pro klej a to, že jo, dobře. Když budeme ve vodě, tak mi hadí vědět nebudou, že já se všechno vyházím. Cože to prase živí. Měl jsem už někde hromadu s železem, asi ne. Tohle tady všechno můžu nechat. Protože na žarlouka mám, nevím, jestli mám vzít sebou zbraň. Nevím, jestli jsem, já nemám žádný ten dejchák na díl. Ale, no dobrý, vezmeme si tu zbraň. Moment, kde mám raft.
moment, co to je tady? Jo, já jsem je zaparkoval, jsem zaparkoval, jo, tamhle, já jsem zmatený zase už. Zbrává tam, a vidím tady ještě tak pipy případně, takže pohodička. Já tam vlastně někdy i ten pickaxe, všechno. Tak, ještě strá se na to byla tohle. Jídlo pití, jo, znamená, měl jsem si ještě to nějak šípy do foroty, tak asi musím brát všechno snad. Tenhle je to v kolej dobře, vezmeme si tenhle. No, už se mi tam nevyjde skoro žádná klej. Jdem ty možná nechat sekerku. Asi možná vezmu do ruky hned jako první a jdeme na to. Máme se klej. To bylo rychlý docela. Ta hudba je celá zlověstná, ale když rok to někde pravděpodobně bloumá, bych ho rád odstranil, než odstranil mě, jak jsem vůbec na tom, ty je potom krabovi, no nic moc, úplně žádná pohůdka. A zde ale nechci hodinu se rozhlídět a nic nedělat, tak to musím risknout nějak. Ty jo, já se nevím, něco kousne v tom křoví, já už to vidím. Ty jo, jsem tak nízko, vejš. Ježiš, už se topím. Nějaká ploutvič. Viděl jsem ploutev. Asi ne. Tyjo, tak tady, ty jo, nevím, co se beru. Ten první kousek hned někam zmizel. Ej, mladě toho jedin dáme ho. Ježišmarja, no je to v pytli. Vidím aspoň jeden. Já jsem ještě nějaký ty koky, jak to bude potíž. Já jsem dáme další klej. Někde, já suka, viděl jsem ji někde poblíž. Tamhle. Uff, no jako bylo fajn, kdyby to ještě, hnedka na tom místě všechno vybral a zmizel. Vlastně ne, ještě jsme chtěli omrknout loďky, že jo, ale. A je to pár trošku přístupnější. I když. Ty pohled, jo, něco jsem našel tady. Já se nevím, kolik těch kusků sbírám. Ježiš. Tak zapomínám dýchat. Teď už ten zbytek nenajdu. Ani to jsem rozmátil kolem toho, ty vole. Já tady já vidím play. Dobrý. Nic ještě mělo být, ale nebo ne, už zase. Už to bylo všechno. Dobře, jdeme nahoru. Aspoň bych se léčil, nejsem, třeba bych se napít, tak se léčil automaticky nějak. Žalok stále nevidno. Takže mi úplně chyběl. Uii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 
cíl hnedka, ať nám nezatoulá zase. Dobrý, jsme tam, kde jsme byli. Ty vole, tady ty křoviska, to je vždycky nejhorší, že to v tom další pryč. Já vidím tady aspoň jednu. Nádech. Ty jo, tak zatím se dělá nejhorší, že se neukázal. Žerolo Kirin. Ty jo, to je taky pixel hunting tohle. Dobrý, tak jasně. To je všechno v té skále, ty vole, nebo se někam odrazil do pytle úplně. Wow, pryč od téhle rybky. A vidím něco dalšího. Ale ty se někdy ten zubavý dávat asi teda tím zahle. Dobře, hele, loďka, dobře, jako ní mrknem. No i když, jo, jisto mám, no, ty vole, kolik jsem vydal, 3x6, měl bych jich měl 18, mám jich sbírou 10, ty vole, no, takový. Ah, tady to je strašný. Nějakou kopičku, že bych si dal na špatnou stranu teda. No tady nejsou úplně všechny u sebe, dobře, mrkneme na té lodě. Nějak rychlejš. Ta česká hora není, dobře, mrkneme tady. A dveře, okno, něco, tady. Já vidím tady jednu. Ježíš. No to tak zatím se asi... zatím i nechám. Další, tyhle. No, že za tohle beru, tyhle, tady to už taky, tyhle. Tam teda, jo, bych tam vlastně viděl nějakou tu klidu, jsem nenazbíral. Železujeme tomu, tak. Berem, tu jo, tři nádech. Jak svý, nahoru, nahoru. Dobráš. Budu
potřeba jdu. Kudy, kudy, tudy. A nic, vážně. Žádná čestka, a to mi nedělá radost. No, přemýšlím, že nějakýma pneumatikama nebo tak se ani nebude lepší zabývat. Nic tady nikdy už možná nějaká díura dole. No, vidím nějaký stožár, zase další. Nevidím nic extra tady, aha, dobře. Nevidím teda ani, je tady. Dobře, tak kde seš, kámo, pojď. Já musím mířit vlastně. Ty jo, to dva rychleji, kde seš. Jaj, to je ztracený šíp. Další zásah, několik jich potřebuje teda. Protože mi netrefuje, ty jo, ani. A třeba nádech. Dolu, kde seš? Oh, věc mě stal. Má střílej, ty jo, to sázím pe vedle. To je spotřeba šípu tentokrát. Kde seš? Pojď, zásah. Co píš? Můžeme jako jestli šípy. Teď mě nabral. Nedojdou. Ty vole, mě zabil. Ne, já jsem umřel. Ne. Do pytle. A možná zároveň to byl taky. Ty vole, já někdy jsem naposledy ukládal, než jsem udělal z toho ostrova, sakry, ještě dávno, ty vado. No, no nic, no. Tak to se úplně nepovedlo. Aha, to je moje první smrt vlastně tady. Nebo ne, se nepletu v této sérii, a sakry, ještě to není dobrý. Jsem tady někde ještě... Ještě tma před odjezdem, ježíš. Tak to se úplně povedlo. Na ta domečku jsem zpátky. Kolik hodin? No, tak já si pomalu, ale vzal jsem si ty, mám to postavený. To nemám ani postavený ještě. Byla nějaká divná fáze, ale jsem se začal stavět. Jo, ještě jsem tady peče masíčko znova. No dobrý, no tak já teď zase vynechám a uvidíme se, až budu nějak zase na tom ostrově připravený, asi se vším zabitým zase. to je dřina, no tak sorry za to, nečekal jsem to. To je pešek. Tak, já jsem tady na ostrově, je to teda jiný, než jsem vyrazil předtím. Koukám, že já konkrétně, ty doufám, že domovský je můj tamhle ten, nebo ty možná spíš. Tak já jsem možná ztratil domov, no nevadí, no každopádně už jsem tady zabil divočáka. Zase jo, tady leží. Vzal jsem si teda jako první jsem udělal rozložil jsem se tady postel, uložil hru samozřejmě, čestky jsem tady vyházel, no asi jsem tady nikdy tady nebyl, protože tady vše vidím surově tak různě rozházený, aspoň teda tady na té půlce, ne, tam na té půlce jo. Tam se mají plenky, slyším hada, výborně. Jsem potřeboval, nevím, jestli nahoru nebo lepší tohle uvidíme, kde seš. Už jsme si jevali klacky, tam hodně malýho divočáka. Jsi hade. Vidíte ho, já ne. Jo, tam uvidím jednoho, aspoň teda. Nevím, kolik na ní máme třeba čípů, tyhle jdem. Kdo ty ještě nestrácel, ty šípy zase tady. Kde ten had? Je, ty trávě vůbec nevidět. Je, já se nechci zabíjat, víte co, už nejdovolí na klej, takže jaký hat je putná. Teda sníme. No, jsem si teda vyrobil původně na toho. Aha, to bych mohl dát nějaký čestky teda se, nalodit třeba čtyři místo. Tak. No, šup nahoru. Všem místo jedinělo. Tak, takže jdeme do vody pro změnu tady na klej. A to jsem tady s ní nebyl, takže i v lodích něco budí. Dřevo je tady každopádně spousta, no ty zase. Ani nepoberu všechno, co bych rád pobral odsaď. Tak. Šneme tu klíž, já nevidím, jak mě vůbec podsuchal. No, dobrý, pohodička, zdravej. Jako rybička. Já mám hnedka první loď.
No, to jsou nějaký dvě v sobě zaklinčovaný, ne? Koukám, jiná na krabici, každopádně. No, která mě úplně těší. Ježíš, to tady snad radši i nechám. Si s ní zase měl inventář. No, tak tady to nevím, jak mám lutit teda. Já tady jsem... No tady chvíli jsem byl tam u toho ostrova, si myslím. Tady s tím vchodem, jo, tady. Prázdný, jo. A, ah, to je čistka. A, ah, ty vaky, nic moc teda, ale nějakou si vezmem. No, to už je jiná tady, no, prosím. A, ah, nic jiná tady možná. Má řízení a nic. Nevidím už jinak, OK, jdeme ven. Ještě to chtěl spodního patra nakouknu rozhodně. A, ah, to je vlastně moje česká, jaký nebyla, že nikde. Žádná skřínka, nic. Já mám za to, že to ještě něco je na tady nějakých místech, ale už nevím, kde možná. Wow, je to žralok, nejde žralok. Tady se nějak dostal na tady taleč. Ty jo. To je žralok, samozřejmě, zkusíme si ho tentokrát. Musíme být nějak takticky na tom líp, musím pálit bez zbytečný rány. Jen takový jistotky, já musím nějak tyhle využít taky nějak tady ty lodě a klíčkovat. A taky se občas nadechnout. Nechal na pokoji. Seš tu a teď někde. To je dobrý, ale dáme na... Stalý. Půjdi trošku na... Wow, tady ještě letadlo dokonce v tom zaboru. Ty vole! Tak letadlo mě teď... Zaujalo, takže jsem nedal pozor. No, seš mrtvej, seš. A už seš paráda, fuj, tady byl. My jsme měli jednoho, ještě tady minimálně jeden bude někde bloumat. Tak, pojď ty kříku. Jo, to ještě mrkneme do toho letadla rozhodně. Jsme daleko od mojí lodě tamhle, no, ti daleko nepotáhnu, víš, tak bych to chtěl něco dělat, ale někde možná bude vlastně krát pobíhat. Tak, no vidá, další žrlak. Zářezy nám přibývají na pažbě, paráda. Dovolím pozbírám své šípy tady. Ještě nějaký se v tom někde válí, já tady jeden. Bratlama. OK, možná bych tady mohl všechno nějak vyházet pomalu. To se netahám, tak se tam necháme a počíme do vody. Jo, tady zase i taková ta položená loď, ukaž co v ní je teda. Já myslím, že někde bývala českou, že jo, ale... Zdá se, že nikoliv už, nebo možná tady je skřínka. Tady mám nějaký železo, OK. Čestka nevidět, ok, jdem se pět do letadla. No, nevidím teda tady klej. To mě trošku mrzí, kvůli který jsem se měl, ale snad se brzo objeví. Nebo to letadlo, vlastně nějak tady nabořený. Letadlo se srazilo z lodí ve vodě, to je dobrý. Trošku ironie. Tak, jdeme na to. Nějaká děura, kvůli se dá dostat tady. Jo, aha, ale já jdeme se takhle, jestli něco levituje. No tak to tady taky radši asi snad nechám. To je nějaká děura, nikde nic nenajdu, hajzliky asi jo. Tak nikde nic klutění, z hola nic jo, takový pěkný letadlo, tady nikde nic není jo, ten divný. Ano, tam už to je v lodi. Takže nula. Dobře. Tak půjdeme dál tímhle směrem, budeme koukat po nějaký tý kleji. Tak než něco zajímavého narazíme, nebo než do nás, tak jsme tam ze zdravím. Dobrý. Narazí žralok, tak vám chci všem poděkovat za vaši podporu, za vaše sledování mých videí, za vaše komentáře k mým videím, všechna interakce, mě strašně těší a jsem rád, že to nedělám pro nikoho, ale pro nějaký fakt nějaký věrný odběratele, kterým se to i líbí dokonce. Většina teda, aspoň doufám tak. A nějaká krapka, my jsme si vzít mohli. Ty jo, jenom zase asi jaký, nikam už moc nedostanu, jo, vlastně mohl bych oknem. Je, tady jenom tohle už jo. Já tak trochu jídla, dobře, to se může hodit. A tady boje, no a tak těm se nebudem úplně zatěžovat. Loďka zatím vyhovuje. Jo, až postavíme. Jak se tomu říká,
letadlo, helikoptéru, tak budem chtít tam nějakou přistavací plochu, že udělat si z toho plovoucí loď, tak letadlovou, tak tam samozřejmě muset rozšířit ten raft. Aby na tom mohla teda gyrokoptéra přistávat. To nevím, to asi nevím, jestli na to někdy dojde. Vidím Klein, no zase tyhle v takovém místech, tyhle v kytkách zabořená. Tak pojďme na to, kolik na ní mám místa vůbec. A jo, ještě něco na budu čestky. Jak tam ty kousky asi lítají, jeden. A, jsem dělal další. A, umírám. Hej. Jo, na nějakej, tak. Já vím, topím se. Uf. Ne, něco bylo, proč nemůžu to brát? Tam byl vlastně pick-up. Já už asi jo, no, dobrý, kolik jich mám? Pět, no, lepší už to asi nebude. No, tím se jen plů tam. Měl tady nějaká loďka, který bych teda mohl ještě kouknout. A tím pádem mi tady mohlo být jistý klep v těchto místech. Jasný, vidím tady další. No, to je hnedka lepší místečka, takový přístupnější celkově. Krásně, já to vidím. Je. No, bych to nezakřik, ty vole. A nějaký kousek. Počasí nám zatím přeje, pohodička. Dobrý. Co to je? Nebo nějaká krabice tady v tom vraku? A to že ne, ale už jsem takhle blízko břehu, tak bych si mohl odházet trošku. No, všechno to já zvedu. Hromadu, no jestli to ještě někdy najdu. Tak, no, tak se necháme a jdeme se mrknout tady ty loďky teda. To má to zábrlíčko. Každý vidím tady něco spodem, nějakou čestku, asi ne. Myslím, že tady nic nebývá. Tak se tam vyšvihneme jako atleti, šup. Šáhnu tam odsaď. No, tak snad jenom to kladivo mě zaujalo. Já jen přemýšlím, potřebujeme duct tape, docela dost duct tape, já ty gyrokoptéra, už bychom jim mohli sestavit z těch pár, co máme doma. A duct tape máme si jenom jednu nebo tak nějak, takže... Žádnou nenacházím, ty vero, ani pořádně. Spousta bojí, a prima. Hele, Clay. Jde skoro nahoře, takže dobrý, webem. Nemleť mi do ní, tak. Wow, vidím nějaký stín nepěkný. A to není dobrý, kde seš? Kde seš moje další večeře? A Clay, píma, ale mě zajímá něco jiného, je? A tady je zase tygří. Čip v pytli. Pojď půjdu tomu štěstíčku naproti trošku. Wow. Před mnou se neschováš. Co tam nějak za špraj, jste pro mě dobrý. Wow, teď jsem tady kousanec, dělá je musí větší kadencí. Ta, to musí lítat. Ty vole, jest to, wow. A on mě veze, ne, dělá se už na rychlou hlavně, ale pust mě ty hajzle jeden. Jsi žralokuj. No, tady máš za to, wow, dělaj ho třeba. Ah, nádech. Jsem na tom, a krvácím, mám potřebu zastavit. Takže ti rovnou odtáhnu, jsi potřebu na břeh pro bandage. Snad bych být klid už tady, ne, od žraloků pro dnešek. Tu můj prácičku tady. Tak co, kámo? Stalo ti to za to? Ježíš, mám tady pro mě. Ty vole, nechá ten kráp tady zatracený. No, jsem tě zatracil cestu, viď. Taky jsou tu někde vlastně ještě ty hadí, jo. Jestli mě zapomínat. Wow. Jo, ty vole, tady je, až. Stačí na tebe jeden, nestačí, jo. Tu, wow, já dám 100 minut, jo. Dobrý. Šípy si pozbírám. No a dobrý, jak postupně eliminujeme nebezpečí tady na ostrově.
Tak, já tady mám bendič, vlastně nic nemám, ale nějakou látku jsem našel, aby se ještě tak dala spíchnout tady. Ne, nevidím tady. Tak, pohodička. A možná se musí to pití. Zatím se mi... Nevím, jak to maso vypadá, co mám v té čestce. Jestli je zkažený, nebo ne, radši ani nevyndám, nechci to zkoušet, radši. Dobra, tím vrátíme, tak. Vidíte, tady házíme nějak poblíž. Já nevím, já mám jenom 12 šípů, jo. Já jsem to možná nitáhl svoji žarovka ještě. Tím se pro jistotu sebe necháme, ty varom bude tma zase, ne, kolik je? 4, už jsem s tou rukou pak trošku nějaká useklá. No dobře, ale ještě furt mohl být někde vlastně ten jeden had. Ježíš, tady ještě tady to, já to jsem zapomněl. Mám takový obavy, že ještě do něj budu pražit tím tou zbraní, že akorát si rozlámu šípy, oni nech mě, tě nechci se s tou zabývat vůbec. Ano, tam šípy u toho žralka, ale dobře, no. Tady někde byla ještě klej, já chci aspoň najít nějaký ty ocindky, co jsem tady našel. Jo, tady nějaký kus. No a jakož se nám pomalu blíží večer a bude tma, zase prt uvidíme, tak asi musím nějak přemýšlet se o nějakém přenocování tady. No, to asi budu sbírat tady ty suroviny, když už jsme krom těch krabů všechno zabili nebezpečný a jednoho hada teda, pravda. Ježíš, kde je ten zbytek, nic už nevidím. Jo, viděl jsem klej. Tady už je, dobře. Takže by to snad mohlo být v pohodě to běhání v noci tady. A nevím, jak to tady dopadne, jestli ho stihnu ještě teď všechno vyzbírat, ale zdá se asi spíše ne, protože už fakt prvý vidím docela. Nevím, kolik, jak jsme na tom daleko ještě, kde je lodí, jaké jich bude, plavu úplně divně. No, už fakt prd vidím tyhle. Tady, ale jsou nějaký šutry. No, to je bída, už to asi pomalu zabalím tady, protože fakt už tyhle skoro nic nevidím. No, bych se nějak náhodně nechal otrávit něčím nepěkným. To musím řešit. Ježíš, nemám u sebe. Klacet nemám. Pikek jsem ho asi moc neumlátím, bych řekl toho kraba. Já se tam dám levou bakoukám. Jeden klacíček, prosím. Had. Dobře, tak to taky ho zlikvidujem. Nic, jo. To šlo vedle, mi chcete říct. Jako jsem se trefil přímo mezi něj, jak byl stočený, nebo co. Snad ne. Ježíš, on už je tady, už ho vidím. A do pytle. Tak dva na jednou vás nějak nestíhám. A nevím, jestli to bude nějak působit na něj. Myslím, že jsem před ním to zkoušel a... Akorát se mi lámou šípy. Sakra, když narazím na toho hada. Klace, které moc si udělat ty vada. Ježíš, co to je, já to nevím. To moc nelíbí, tady ty zvířata furt se obnovují, tyhle ta dřina s nimi. Tak, je to solidní zdroj jídla, to rozhodně. Já kde to mám tady. Jo. Dobrý den. No, to tady teda vymlátím ještě s váma, teď koukám nakonec, kde byl ten had. Máme něco jiného. To je shooter, krab nebo něco jiného. Ne! Slyším si čení. Jau! Nech mě tady zlíku malý. Slyším si čení, kde poblíž je had. Ale zle někde poblíž. A ah, tamhle už vidím, vidím šíp. Dobrý. Prýma. Takže už ten poslední jenom zmetek a je to hotovo. Budu se tady moc v noci pobíhat nějak tak výdečku. Masa tady taky již tak má, ale jsem potřeba vařit. Jej šéfe, spíš nebo co? Ten jeden vždycky prchá přede mnou, no teď naopak, co tyhle? Tím brání, no zdarva. Dobře, kdybych přece tě chtěl využít, jako ti vidím. Jestli možná pozbíráme ty šípy, no a já se sám začnu pomalu loučit, protože fakt už se začíná dělat tma. A tady nemám žádný oheň, nic, žádný světlo, ani baterku, nevím, jestli jsem někde našel. A jak jsem říkal ráno, teda ještě budeme pokračovat tady v hledání lodí a kleje. Pozbíráme to tady, v noci pozbírám, co se dá na ostroji, ale pro mě nějaký dřevo. K
Když je, že nemůžu já tím odhadnout, kolik umí častek, kolik ještě kde najdu, takže nevím, kolik to mám sbírat a tak, ale to se s tím nějak poradím. A doufám teda, že se vám dnešní díl líbil, pokud jo, dejte like, můžete okomentovat, sdílet, začít odebírat, pokud tak ještě nečiníte. No já se asi rozloučím u mého kamaráda Tigřího Žaloka se strašilým měsícem v zádech. Tak jo, takže se mějte fajn, fakt moc dík za sledování a za veškerou vaši podporu a budu se těšit u dalších videí. Zdraví vás, Alby, ahoj!